Ahoj, všechny vás zdravím u dnešního vlogu. Doufám, že ten dnešní vlog dáme se ctí. Vedle pípá papoušek, je tam ještě slyšet pračka, tak snad nás to nebude úplně moc rušit. Já jsem využila toho, že venku je pěkné počasí a svítí sluníčko a stejně jsem měla hromadu práce kolem domácnosti, tak jsem si říkala, rychle to natočím, dokud je pěkné světlo, protože to venkovní je samozřejmě daleko lepší než z reflektoru. Pokud jste tu noví, tak vás vítám na svém kanálu, jmenuji se Martina a tady u mě na kanálu najdete vaření, mazlíčky, domácnost, úklid, nákupy, spotřebované produkty, takové ty holčičí věci. Budu ráda, když mě budete sledovat také na Instagramu, kde zejména do Instastories dávám aktuální nákupy a to se samozřejmě hodí v momentě, kdy jsou nějaké akce a vy byste měli o danou věc zájem, tak abyste mohli do toho obchodu zajít a ještě si ty věci v akci koupit. Protože já než ty výrobky natočím do vlogu, tak ono přece jenom uteče pár dnů a už může být po akcích. Samozřejmě, pokud neodebíráte můj kanál, budu velice ráda, pokud dáte odběr mému kanálu, pokud se vám video líbí, dejte like, pomáhá to mému kanálu růst, aby se dostal do povědomí více lidí. Za to vám velice děkuju a samozřejmě zdravím všechny své pravidelné sledovatelky. Moc mě to těší, jak mě komentujete videa, jak jste velice příjemné, milé, vstřícné. A opravdu některé z vás jsou velmi, velmi pozorné a dokážou odpovídat na každou část mého videa. To jsem velice ráda, velice vděčná a je to prostě skvělý pocit. Máme už po svaté Martinu, advent se blíží mílovými kroky, i když letos je ten skutečný advent nejkratší, jaký může být, protože Štědrý den nám vychází na adventní neděli. Ale stejně tohle období před Vánocemi do období adventu a těsně před ním mám velmi ráda. Já se teď snažím dávat videa dvakrát týdně, netuším, jestli se mi to bude dařit po celou tu dobu až do Vánoc, ale snaha bude. Tak já myslím, že už dost úvodu a jdeme na to. Nachystala jsem si tady krabice na boty, které jsem kupovala v IKEA, mám je už strašně moc dlouho, jsou už takové trošku opoužívané, ale to se nedá nic dělat. Utřu na nich prach a hlavně si proberu boty. Tadyhle mám boty do divadla, to jsem vám ukazovala. Musím teda říct, když jsem si je koupila, jsem vám je ukazovala, musím teda říct, že jsou úplně skvělí. Moc se mi líbí ten jemný lesk, vlastně ta lakovaná špice a jsou velice pohodlné. Má to nízký podpatek a vypadají moc pěkně na mé obří noze, tak to vypadá velice hezky ta bota. Ty dva pásečky, velmi, velmi hezké boty. Tady mám takové krémové nebo pudrové lodičky, jsou lehce do růžová, ale dívejte se, už jsem si omlátila podpatky. To jsem celá já prostě neumím chodit, jak jdu, tak většinou někde zachytnu o nějaký schod. Samozřejmě venku jsou špatné chodníky, takže většině vám někde se ten podpatek zachytí. Musím říct, že ty boty nejsou příliš pohodlné, nenosím je až tak moc ráda. Opravdu jsem je měla párkrát na noze, ale takhle klasická lodička se hodí vždycky, takže ty si určitě schovám. Tak se dívám, že tu mám ještě takovéto žabky. A ty asi příští rok dochodím, protože už jsou poměrně dost prošlapané. Takže příští rok je donosím a půjdou do popelnice. No a jdu to trošku otřít a vyhážu to a uvidíme se, až to přeberu. Tadyhle jsem dala boty na vyhození, mám tam teda jenom dvoje, myslela jsem, že to bude horší, ale nemám ty boty až tak strašně moc ochozené. Dala jsem si spoustu sandálků do koupelny, že je umeju. A tadyhle mám krabici plnou žabek, takže příští rok zákaz kupování žabek, i kdyby byly sebekrásnější, já prostě tohle musím vynosit, nedá se nic dělat. Lodičky mám dvoje.
Pak ještě jedny extravagantní boty, které pořád nějak nemůžu vyhodit, pořád se k tomu nemůžu odhodlat. Já nevím prostě. Já vám je schválně ukážu. Koupila jsem si je kdysi dávno. Jsou velmi pohodlné, ale velmi, velmi takové výstřední a já se pořád nemůžu odhodlat k tomu je vyhodit. Pořád si je tak jako skladuju a říkám si, co když se zase začnou nosit. Vidíte, že jsou velmi, velmi zvláštní. Tak, ale možná jejich čas ještě přijde. Onošené nijak nejsou, takže si je prostě ještě schovám. Tak, jedna nepříjemná práce je hotová, tak se vrhnu hned do druhé, ať už je mám. Ať už mám ty nepříjemnosti za sebou, to jsou opravdu věci, které nedělám ráda. Ty boty probírání, tady je málo místa, teď se ty boty musí pořádně vyčistit. Prostě je to moje dost neoblíbená práce. Tak a další taková práce jsou ořechy. Já jsem, tady je zbyteček ořechů, já jsem je všechny rozlouskala, přikryla jsem je, aby náhodou kytička tady nevyskočila a nezačala se tím cpát a prostě si nezacpala střeva, to by bylo raz, dva. Tak a já to teda dolouskám. Ještě mám docela dost ořechů na letošní pečení vánoční v mrazáku, takže není potřeba ani nic kupovat, já jsem se právě na to dívala. Potom tu mám ještě na namletí tyhle mandle a vlašáky. Já jsem se letos vrhla na vypilování receptu na pařížské, nebo chcete-li bratislavské, nebo ještě jinak tyčinky s takovou tou ledovou bílou polevou. Poleva se mi zdá výborná, tu už jsem víceméně vychytala, ale to těsto sice chuťově je super, ale hrozně se mi to roztýká, takže já to budu muset ještě nějakým způsobem vychytat, takže si taky dneska ještě namelu tyhle ty oříšky, abych měla z čeho péct. No ale teď se teda pustím tady do té přebíračky. Oje, jak já to nemám ráda, ale budu to mít za sebou, budu to mít za sebou, to je mi útěcha. Já spoustu těch oříšků nechám Políkovi. Tenhle ten je ošklivý. No a ať mi to jde líp od ruky, tak si k tomu pustím nějakou audioknihu. Já si pustím tuhle detektivku, složku 64, načetl ji velmi, velmi dobře Igor Bareš, ale musím říct, že ta detektivka samotná mě úplně moc nadchla. Já mám dokonce, mě zbývají ještě 10 hodin, mám už naposloucháno 7,5, třeba ještě dojde k nějakému zvratu a já změním názor, ale zatím teda... Úplně to není ono. Docela dost zapomínám tu knihu poslouchat, prostě ta hlava vypíná, až tak moc mě to nebaví. Ale já jsem taková, že já mám velké nutkání ty knihy doposlouchat, co kdyby tam náhodou bylo něco zajímavého, takže já si myslím, že to vydržím. Prostě na cestě do práce a z práce to určitě doposlouchám. No a teď si to pustím. A mám hotovo. Hurá, jupí, sláva. A můžu přijímat další ořechy z letošní úrody. Tohle bylo ještě z loňska, co jsem od někoho tak dostala. A byla to taková všeho chuť, co dům dal. Já to hlavně dávám Políčkovi, on má strašně rád tyhle vyloupané oříšky. Nebo třeba, když jsou ještě ve skořápce, ale už bylo potřeba to opravdu zlikvidovat. Takže jsem to zlikvidovala, něco mu přidělím, něco sníme mi. No a teď už půjdu na trošičku příjemnější práce, namelu kafe. My se teďka v týdnu budeme chystat zase odjet na chaloupku a docela se na to těším. Doufám, že tam neomrzneme, protože přece jenom už je půlka listopadu. Ale těším se na čerstvý vzduch a na to, že si vyčistím hlavu a tak. Už máme vánoční směs. Jdu si vyčistit zaneřáděný štětce. Dopotřebuju na to tento čistič, který jsem měla v jednom z Look Fantastic boxíku, ale jako není to nic moc, takže to dopotřebuju a určitě si to nechci koupit. Chtěla jsem vám ukázat, co teďka aktuálně používám na čištění pleti a zároveň jsou to moje docela oblíbené věci. Mám skoro dopotřebovaný tento
čistič nebo čistící pěnu od Uriáš. Ta se mi moc líbí, pěkně pracuje, velmi, velmi jemňoučká ta pěna, takže předpokládám, že si to v budoucnosti koupím znovu. No a začala jsem používat tuto micelární vodu od Lancome a je skvělá. Je tam napsáno micelární odličovací voda s extraktem z růže pro všechny typy pleti, včetně citlivé. Já si touto micelární vodou odličuju i oční make-up, vůbec mě ta voda nedráždí, neštípe, je velmi jemná, příjemná, opravdu krásně odličuje, jsem z toho nadšená. Chtěla jsem prostě něco dražšího, tak jednou vyzkoušet na čištění pleti a musím říct, že opravdu je to super. No a když budu mít hotové štětce, tak rovnou uklidím i tady ten chlíveček, co mám pod oknem v koupelně. Konečně jsem koupila novou bundu, sláva hurá, já vám ji ukážu. Je poměrně dlouhá, nevím, jestli jsem celá v záběru, je poměrně dlouhá ta bunda. Ještě jsem taky, já si musím trošku čupnout, abych se dostala do záběru. Ještě jsem taky zkoušela takový kabátek, velmi hezký, byl dlouhý, vypadal velice hezky, ale nakonec jsem se rozhodla pro bundu, protože ta je pro mě přece jenom praktičtější. Má teda krásný detail, já mám tohle velice ráda, na palce. Tady se dá nastavit rukáv, že ho můžete stáhnout. Já si myslím, že to vůbec používat nebudu, tento detail. Doufám, že to je vidět. Bunda má takovýto zip dvojitý, to já mám velice ráda. Když to potřebujete trošku povolit, tak vlastně si můžete od spodu tu bundu rozepnout. Toho si teda velice cením. Kupovala jsem ji v Ulla Popken, má kapuci. To je super, že má kapuci. A ještě to rozepnu.
a vevnitř je kožíšek. Doufám, že to je vidět, ale je tam kožíšek. Takže bunda bude určitě velice, velice teplá. A co je super, já se v té bundě můžu narovnat, protože já mám poměrně dost velký problémy v téhle oblasti. Nejenom, že mám větší poprsí, ale ještě mám taky docela široká ramena, takže mě hodně věcí tady v této oblasti táhne a tohle je bezva. Je to kimonový rukáv. Tak a teď to bude poslední takové modní okýnko. Budu si příští týden brát tyto kalhoty, tohle tričko, tuhle mikinu a myslím si, že bude krásně stačit ještě tato vesta, protože ještě nebude až taková velká zima. Tak, a ještě vám ukážu boty. No a k tomu budu mít tyhle ty boty. A to je všechno. Takže jsme v pracovně. Světlo došlo, musela jsem si přisvítit, nedá se nic dělat. Dělala jsem si kafíčko. Tak, a chtěla jsem vám ukázat pár takových věcí na Vánoce. Včera jsme byli v zoologické v Hodoníně a já jsem si tam koupila tuhle kozu a tam mi bude teďka dělat pěkně společnost. Tak, zavřela jsem se v pracovně, ať mám od všech klid. Tak, kafíčko, kafíčko, to je ono. Chtěla jsem vám ukázat, že letos zkusím takový úplně jednoduchý adventní svícen. Vytáhla jsem tyhle ty formičky na puding nebo na nějaký jiný dezert a nasypala jsem tam sůl. Takhle tam přijde svíčka. Já nejdřív, jenom vám to chci ukázat, já nejdřív samozřejmě potom tu svíčku připevním, přilepím voskem ke dnu a potom ji zasypu takhle solí. Zvolila jsem sůl, ne cukr, protože na cukr by mi mohli chodit papoušek a kočka, takže na sůl chodit asi nebudou, takže jsem zvolila právě proto sůl. Počítám s tím, že ten adventní svícen, tady ty čtyři svíčičky dám asi na parapet okení a potom to tam nějak dozdobím. Určitě tam něco drobného přidám, ještě úplně přesně nevím jak, ale stoprocentně vám to ukážu. Takže letošní adventní svícen je vyřešený, svíček tady těch bílých mám dost, kupuji je v IKEA. Tak, před chvilečkou, zase se napiju kafíčka. Před chvilečkou, jak jsem vlastně točila to oblečení, tak jsem si uvědomila, že by asi bylo vhodné, abych vám říkala, kde to oblečení kupuji. Nejsem si úplně jistá, jestli si na všechny kousky vzpomenu, ale ty kalhoty jsem kupovala v Ula Popken, vestu také v Ula Popken, tu mikinu jsem kupovala v Peek & Cloppenburg a to už mám aspoň 2 roky, vestu mám z loňska, kalhoty mám, myslím si, že letos na jaře jsem je kupovala a to tričko jsem kupovala, a teď si nemůžu vzpomenout, to tričko jsem kupovala v Bushmanovi a boty nevím, v Humaniku, ale vůbec si nejsem jistá, to jako prosím berte s rezervou a ty boty jsem kupovala na jaře. Ano, mám je z jara letošního roku. A já už se na tenhle ten věnec chystám strašně dlouho. Já jsem si to předtím už nastříhala. Jinak, já vám to rozbalím samozřejmě, abyste to viděli. Tohleto je už nějaký použitý korpus. Vidíte, asi jsem tam měla adventní, z toho adventní věnec, protože tady mám 4 vpichy od svíček. A tohle je nějaká stará šála. Ona tam má takovou zlatou nebo stříbrnou spíše, stříbrnou nebo duhovou nitku. Já jsem tu šálu, byla poměrně široká, já jsem tu šálu rozstříhala na pruhy tak, aby vlastně zůstal jeden ten zahlazený lem, začištěný, aby vlastně ty nitky, které, kde jsem to rozstříhala, ten úplet, tak aby byly jenom z jedné strany. No a teď úplně jednoduše ten korpus omotám. Pokud to jenom trošku půjde, tak já bych tenhle ten postup natočila detailněji a udělala bych úplně zvlášť video. Pokud to nechcete sledovat, tak samozřejmě vám bude stačit jenom tahle ta ukázka v rámci vlogu. No a teď to pěkně omotám.
Tak, já jsem teda omotala celý ten věnec, tak to, ten korpus jsem omotala a teďka budu bojovat s tím, abych nějakým způsobem tam nalepila baňky a ozdoby. Původně jsem si říkala, že bych tam dala více šišek, ale nakonec jsem se rozhodla, že tam budu dávat především tyhle ozdoby. Ono je to jak pingpongové balonky, dívejte, jak to skáče a vydává to úplně stejné zvuky. Já z toho jenom oberu ty konce. No a budu tam dávat nějakým způsobem tady tyhle ty stromečky. Ještě jsem vytáhla ty stromky z IKEA, který jsem kupovala loni. Tak, myslím si, že už jsem docela pokročila s dekorováním toho věnce. V podstatě jsem se rozhodla, že udělám jenom tento spodek. Už se mi tam rýsuje taková jako, jak to mám říct, nová krajinka. Prostě jsem tam dala ty stromky, těm jsem ustřihla ty podstavce, protože to by se mi tam strašně špatně lepilo. Tady už si stříhám ty jednotlivé větvičky cesmíny. Používám různé velikosti kuliček. A potom tam ještě budu dávat tento řetěz na závěr. A určitě tam ještě něco dám, ještě úplně nevím přesně co. Ale myslím si, že teďka už to vypadá docela zajímavě. Věnec mám hotový. Teď ještě všechno pouklízím. Já jsem spokojená s touhle prací. Horší už je tady ten chlívek, teda to musím přiznat, ten chlívek, to já úplně nesnáším. Takže šup honem rychle, strčím to do krabic a jdu si fotit věnec. Před chvilečkou jsem dorazila domů, venku velmi intenzivně mrholí a teď bude místní rozhlas hlásit. Vestu mám celou mokrou, mikinu teda taky, ale ono to proschne. Opravdu to nebyl takový ten klasický déšť, bylo to mrholení. Tady mám od včerejška ještě hozený mop, který mi vysychá a budeme se muset vážně zamyslet tamhle nad tou rozbitou zdí, protože to praská čím dál víc, tak budeme muset prostě s tím něco udělat, jako vypadá to škaredě, pořád se to drolí a mě už to, přiznám se, strašně leze na nervy. Kdykoliv přijdu do kuchyně, tak mi na to padne oko a prostě s tím se bude muset něco udělat. Výzdobu mám tak jako předpřipravenou na vánoční, ale opravdu jenom předpřipravenou. Dívejte, vidíte, jak je venku tma, kolik máme hodin, 16:30. A takováhle strašná tma. No nic, je už zima, co si budu stěžovat. Jdu si uvařit kafe, sednu si asi chvilečku k televizi, ať se nějak zpamatuju a přijde mi nějaká inspirace, co vlastně dělat, protože mám pocit, že to na mě volá ze všech stran. Pojď mě uklidit, pojď mě uklidit, pojď mě vyprát, pojď mě utřít. A nějak dneska nemám motivaci, přiznám se. Nemám žádné sušenky, nic nemám upečeného, tak si dám aspoň pár piškotů. Tak jsem se rozhodla, že se dneska do toho dám a půjdu rozebrat hlavně z důvodu vyčištění tamhle ty závěsné květináče. Tak mi držte palce, ať se mi to podaří za prvé a za druhé, ať nespadnu. Tak teď jsem si kopla do kamery, takže znovu. A jde se na to. A vidím, že jsem to sundala v pravý čas, protože už se mi začínají ty šlahouny té voskovky natahovat všude kolem, takže já ji aspoň osprchuju, vyčistím a nějakou chvilku to vydrží.
Musím teda říct, že to šlo vyčistit zase docela dobře a vzhledem k tomu, jak dlouho už to mám, tak to není ani moc nahlodané, není to zrezivělé, je to poměrně jako festovní. Já jsem měla strach, že to bude velice brzo nahlodané, rzí, ale vůbec to tak není, docela dost to drží. Tohle to jsou takové výraznější usazeniny vodního kamene. Nechci to násilím odstraňovat, ani na to nechci dávat žádné chemikálie, abych to prostě zbytečně brzo nenarušila, protože to je nějaký natřený plech. Musím teda říct, že jsem spokojená. Dobře se to rozdělávalo, než jsem si teda zase vzpomněla samozřejmě, jak se to dělá. A jako velmi dobře se to udržuje a opravdu jsem překvapená, že to vůbec nerezaví. Tady možná trošičku je to chycené, ale ten druhý vůbec. Zase jsou tam jenom ty drobné usazeniny toho vodního kamene, jak tam vlastně je neustále znovu a znovu voda. No a teď už jenom ometu drobné pavučinky, ono tam teda skoro nic není, ale ometu to, než tam pověsím zpátky květináčky. A dívám se, že za chvíli budu muset už vyměnit i tohle svoje košťátko na ometání pavučinek, protože už ty štětiny jsou takové docela olámané, opotřebované. Ale jinak jsem s tímhle systémem strašně moc spokojená. Myslím si, že to je life hide a ten gumový smeták a tohle to používám velmi, velmi dlouho, mám to roky doma. Tak jdu to vyšet zpátky, i potos, který není potos, ale všichni mu potos říkají. Tak kdybyste se divili, proč je takový maličký, tak je to proto, že pólík velmi často na něm přistane a oštipuje nejenom lístky, ale i dlouhé šlahouny. Takže potvora jedna zelená, jako opravdu si zasedl na moje kytky. Vidíte? Toto je třeba jeho práce. Čistě uštípnuté. Snad chuďátko moje někdy naroste. Voskovka u toho okna roste krásně, zatím nekvete, tak doufám, že mě velmi brzo potěší květy a já se pokusím ty šlahounky vrátit zpátky tam, kde je natahovala. Tyto tchýniny jazyky jsou velmi krásné, ale jsou takové nerovnoměrné v růstu. Tento květináč je úplně plný, zatímco tento, teď jsem tam jeden vyvrácený odstřihla a tento je takový průměrný, no tak nevím. Buď to chytají nějakou nemoc, nebo je přelívám, což si teda nemyslím úplně, že dělám, ale nevím, no mám takové smíšené pocity, ale já mu to odpustím, budu se z něho radovat a jdu ho pověsit na okno. Se chystáme teďka na svátek, že odjedeme na chaloupku, tam, kde jsme byli vlastně, no teď si nemůžu vzpomenout, září, myslím si, že jsme tam byli v září a říkala jsem si, že akorát se tam bude krásně hodit vzít si tyhle ty vzorečky a já jsem si je samozřejmě popsala. Takže mám tady napsáno a před použitím protřepat, nanést pár kapek na obličej. Doslovný překlad jedné části návodu je obohacuje všude tam, kde se nanese. Tam ho dokonce doporučují i třeba na tělo nebo na nehty nebo nehtová lůžka. Tak jsem na to moc zvědavá, budu to určitě používat pod krém. Pokud by to bylo příliš olejové, což je klidně možné, tak to možná budu používat jenom místo krému. Jsem na to opravdu zvědavá, ještě jsem od této kosmetiky neskusila vůbec nic. Všecko to vlastně čeká v pořadí, až vlastně dopotřebuju krém. Nechci otevírat další a další lahvičky, aby toho nebylo moc otevřeného a zbytečně to neoxidovalo. Ale tohle to jsou vzorečky a krásně se mi budou hodit právě že na tu dovolenou. Myslím si, že to tam snad ani celé nespotřebuju, no uvidím. A tohle to je klasický hydratační krém, na ten jsem moc zvědavá, moc. Chtěla jsem vám taky ukázat paletku tvářenek od Pixie, která se v poslední době stala mojí velmi oblíbenou. Já jsem ze začátku úplně přesně neviděla, jak na to. Pořád jsem kolem té paletky tak jako kroužila, občas jsem ji použila, ale tak najednou prostě, jak když vám padne do oka, najednou zjistíte, co a jak. A
Já jsem začala vlastně tu paletku s těmi tvářenkami používat velmi, velmi hojně. Hlavně ji beru, když mám brýle, to si většinou nedávám ani řasenku, žádné ocní stíny, nic. Jenom použiju make-up, dám si tuhle tvářenku. V letních měsících jsem vyloženě dala třeba jenom tu tvářenku a začala jsem různě i ty barvičky míchat. Tahle ta je v tomhle období teďka zrovna moje nejoblíbenější a velmi často k tomu přidám ještě nějakou další barevnou. Začala jsem se opravdu pouštět i do různých experimentů. Jsem velmi opatrná, protože je to velmi pigmentované, ale je potřeba to i docela dost rozpracovat do těch tváří, ale za mě to vypadá úplně skvěle. Takže můžu říct, že jsem se s touto paletkou tvářenek zžila a mám ji velmi, velmi ráda. Dnes je 17. listopadu, je státní svátek. Je ještě docela brzo, já už jsem teda zhůru asi hodinu a půl, ale právě pro vás točím kefírovou buchtu, kterou teda dělám z acidofilního mlíka, takže nevím, jak to nazvat, jestli je acidofilní buchtu, prostě taková ta jednoduchá, smícháte, dáte na plech, polejete něčím, hotovo. Já už si tady myju nádobí, za chvilečku určitě vstane i Vítek, bude vstávat i náš papoušek Polík, takže pomaličku já se s vámi pro tento vlog budu loučit, domeju tohle nádobí, je tam toho hora, všecko poklidíme, pobalíme se a frčíme pryč. Je ráno, jsme na chaloupce. Já jsem teda včera už skoro spala a Vítek za mnou přišel, že už je tady letos první sníh. No i když možná tady už napadl, ale my o tom jenom nevíme, protože jsme přijeli včera. Ale tohle je první sníh letošní, co vidím.